Se svými více než 1000 ostrovy, které jsou ozdobou Jadranu, jenž omývá jeho dlouhé chorvatské pobřeží, je Chorvatsko slunečným snem mediteránského podnebí. Tato krásná a pohostinná země s bohatým kulturně-historickým dědictvím je známá svými turistickými letovisky, jež ročně navštíví kolem 10 milionů hostů ze všech zemí světa. K tomu zvlášť přispívají rozmanité přírodní krásy, ekologická zachovalost a čistota moře, pohodlné hotelové objekty, bohatá gastronomická nabídka a rozmanité možnosti zábavy a rekreace. Slunce svítí na chorvatské pobřeží Jadranu ročně více než 2700 hodin. Díky malebným přírodním zátokám, pěkně upraveným a dobře vybaveným marinám, přístavům pro malé lodi, se Chorvatsko stalo jedním z nejoblíbenějších cílů plachtařů v Evropě. Proto v těchto teplých krajích můžete spatřit překrásné jachty a třepichové velké lodi. Dá se říct, že se Chorvatsko v posledních letech stalo pravým rájem pro majitele lodí a navigátory. Bacit ću mandolinu u more Jadransko, razbit ću je o stinu, da nikada više o ljubavi ne svira više. Na chorvatském pobřeží jsou četná historická města a turistická střediska, ale také 1185 ostrovů a ostrůvků. Členitost Jadranu se dá těžko srovnat s kterýmkoliv pobřežím ve Středozemí a dokonce i v celé Evropě. Od severu na jih, od poloostrova Istrie až po středověké město Dubrovník, se v moři rozkládají překrásné a jedinečné ostrovy. Milovníci jízdy na lodi jsou častými hosty na mořských vlnách, ale také v 50 přístavech zvaných maríny. Největší a nejhezčí chorvatské přístavy pro menší lodi jsou Istrii na pobřeží od Umagu přes Pulu až po Opatii. Další najdete jižněji v Dalmácii od Zadaru přes Šibenik, Primošten, Rogoznici, Split až po Dubrovník. Pro majitele lodí jsou zvlášť lákavé přístavy na jadranských ostrovech Cres, Krk, Pák, Lošín, Ráb, Hvar, Korčula a na souostroví Kornaty. Plavba kolem tohoto souostroví, které se skládá ze 147 ostrůvků, je opravdovou jadranskou atrakcí a mimořádným zážitkem. Přední firmou v Chorvatsku, jež se zabývá nautickým turismem, je klub ACI, jenž je představitelem 21 přístavů. Ve všech přístavech pro malé lodi na Jadranu je více než 20 000 kotvišť. Kromě recepce jsou hostům k dispozici další služby, od technických až po pronájem lodí a ubytování osob. Moře je všude hluboké a splavné. Teplota se pohybuje od 12 do 26 stupňů. Bezpečnou navigaci umožňuje množství majáků. Konají se zde četné domácí i mezinárodní regaty, k dispozici jsou školy plachtařství a potápění. I milovníci přírody si na Jadranu přijdou na své, zvlášť při prohlídce národních parků Paklenica, slapů řeky Krky a Plitvických jezer.
surfery je ideálním místem Pelješacký kanál. V dolině řeky Neretvy se konají závody pirátských lodí. Na ostrově Korčula probíhá námořní bitva na počest zdejšího rodáka, slavného mořeplavce Marca Pola. Dnešní lodi jsou trochu jiné, jsou krásné a pohodlné a patří do jadranské idyly stejně jako dalmatské lidové písně či hospůdky zvané konoby. Slunce vetlili, maky na kacu koclili, a suza se cídí. Návštěvníky jadranských přístavů a četných přímořských měst a zátok láká historické dědictví Chorvatska. Jadranské pobřeží je klenotnicí starobylé architektury. Ve městech Poreč, Pula, Šibenik, Zadar, Trogir, Split, Dubrovník jsou světoznámé památky. A zároveň zde naleznete pohodlné hotely a rozmanitou gastronomickou nabídku. Na Jadranu jsou součástí turistické nabídky i rozmanité kulturní akce. Turistické Chorvatsko, věčný sluneční sen Mediteránu, krásné a jedinečné díky členitým břehům Jadranu, zve k opětovnému setkání.